Ahoj, jmenuji se Michal a ukážu vám, jak opravovat zpevňující páskou Fiberfix. Fiberfix byl vyvinut na základě plastové sádry na zlomeniny, kterou můžete dostat, když si zlomíte ruku nebo nohu. Stejně tak Fiberfix se vyvinut, aby byl omotán těsně kolem zlomeného předmětu a stvrdl během pár minut jako ocel. Lopaty, stanové tyče, vodovodní trubky, nábytek auto, vše lze opravit. Pokud můžete předmět omotat, můžete ji opravit. Fiberfix lze koupit v šířce 2,5, 5 a 10 cm. 10 cm pásku použijte na větší opravy, jako je zlomená lopata nebo zavlažovací trubka. Na menší předměty, jako jsou stanové tyče a zahradní hadice, jsou vhodné šířky 5 a 2,5 cm. Než začnete spravovat, ujistěte se, že opravovaný povrch je čistý. Hladké povrchy zdrsníte smírkovým papírem, aby Fiberfix lépe přilnul. Po přípravě povrchu si nasaďte přiložené rukavice a otevřete vzduchotěsný balíček. Fiberfix začne tvrdnout okamžitě po otevření, nicméně až voda plně aktivuje pryskyřici. Namočte přibližně po dobu 5 vteřin ve vlažné vodě. Lehce vymačkejte nadbytečnou vodu a jste připraveni spravovat Fiberfixem. První vrstvu omotejte zlehka, další vrstvy již utahujte více. Fiberfix tvrdne tak těsně, jak jej utáhnete. Tlak by měl vymačkávat pryskyřici na povrch. Omotávejte pásku 10 cm do stran s tím, že nad zlomeným místem nanesete 4 až 6 vrstev. Pro vodotěsné opravy je třeba 6 až 8 vrstev. Po namotání celé pásky mněte a roztírejte pryskyřici rukama. Jakmile začne Fiberfix tvrdnout, omotejte jej těsně vinilovou páskou. Páska Fiberfix stáhne po dobu tvrdnutí. Během omotávání vinilovou pásku napínejte. Po dobu tvrdnutí Fiberfix vylučuje teplo, které je běžný signál, že páska pracuje tak, jak má. Po 3 až 5 minutách můžete vinilovou pásku sundat. Uvidíte takřka skelný povrch. 10 až 15 minut po otevření vzduchotěsného balíčku je spravený předmět připraven na běžné použití pevnější než kdykoliv předtím.